Takže vážení přátelé, makám jak steklej, nikdo to není, to víte proč, no protože se nekliká, všichni se klikí, sedím, obloukám, mluví Karel. Víte, ono je to tak, že vždycky tady musí být jeden člen vlády, jinak to může všichni jedna, no a vždycky je tady jeden, na to kašlo.